Víte co, paní Vítková, necháme to bejt. Vyhrála jste. Mě už těch 11 let s váma tady prostě nebaví. Furt 11 let řešíme nějaký spory, ať je to komín, teď jsem vám měl polejt voka, měl jsem vás napadnout elektrickým proudem, paralyzérem, co tam bylo dál. TV Prima jste mi sem poslala, aby tady se mnou natočili reportáž, jak vám strašně ubližuju. Měl jsem tady nějakýho pohůnka od ombudsmana, fajn, pro mě je to velká zkušenost, naučil jsem se jednat s úřadama, byl tady nějaký komunistický poslanec, kterýho jste si sem poslala, aby se zastal vašich práv. To teďka všechno zapřete. No, dokonce, jako, všichni ty lidi. Víte co, já vám to řeknu asi takhle, jestli mi ještě věnujete chvilku pozornosti. Od 1.5. já se budu stěhovat, drahá moje. Budu se stěhovat, budete mít novýho souseda. To budu ráda. Budete mít toho, tak bych vám tady s dovolením rád představil pana. Věřím, že tyhle ty problémy budete následně řešit s ním, takže si najděte jinýho partnera pro svý spory. Mě už to nebaví. A na závěr teda, aby jsme byli v dobrým, tak vám tady předávám malý dárek. Nevezmete si dárek ode mě. To je ta pověstná kramle, kterou jste mi tady minule neustále se snažili vnutit, takže vám ji tímto dávám. Nechcete kramly? Ale vidíte, paní Vítková, kvůli vám jsem si pořídil i kramly. Paní, já se těším na tu spolupráci s váma tady. Jo? Já vydržím klidně 50 let ještě. Jo? No to já už ne, ale Ježišmarja. to nedocílím. My si nějak, paní, domluvíme, se domluvíme. Tak já umím maďarsky, slovenský, všechno, že se určitě domluvíme. Jo? Jo? Tak pojďme to dokončit. A já ukrajinský. No a rusky.